Takže Peťo, to je asi nejhorší, co může nastat pro hráče, že se na spoluhráče jenom kouká. Tak jak jsi to prožíval vůbec ty dva dny? No, celkově to je těžší, jo, z té lavičky. Když to člověk vidí a vlastně nemůže pomoct jenom tím, že poradí nebo zkusí naladit toho hráče optimálně nebo co nejoptimálněji na to, aby mohl podat co nejlepší výkon, tak jsou to úplně jakoby dva rozdílné páry bot. Jo. No. Hlavně co se týče toho pohledu nebo toho úhlu pohledu, jo, z té lavičky člověk vidí ostatní věci nebo jiné věci, nebo má tam třeba ještě dispozici jiné spoluhráče, nebo eventuálně včera Tomáš tady byl demek, takže se to dá i konzultovat, každého třeba napadne ještě něco jiného nebo nějaký jiný typ. Určitě ta role toho hráče je jednodušší, to si myslím, jakoby psychiky, jo, pro toho trenéra. Když se podívá potom člověk, tak je jich tam víc plešatých, než za tím stolem, no. Co podle tebe dneska rozhodlo? Nebo co tomu chybělo, aby to bylo úspěšně jako včera? No, hodně klíčový zápas byl Pavla Širučka s Tomášem Treglerem. Hlavně potom, jak se prostě vyvíjel. Jo. Vedl 1-0, 7-2, víceméně to utkání měl pod kontrolou a bohužel ztratil ten set a vlastně ne, že by Tomáš Tregler se nějak vrátil do zápasu svojí hrou, nebo že by něco změnil, ale Pavel se tam prostě zbytečně vyházel a tohle to prostě z toho se musí vyvarovat jakoby do budoucna a pokud tady na tomhle zapracuje, tak zase se zlepší, zase s něho bude silnější hráč. No. Ale bohužel se to prostě stalo a ten bod dneska jeho nám chyběl. I když zase na druhou stranu musím říct, že není to jednoduché pořád prostě vyhrávat, někdy se to stane, že člověk prohraje a oni to mezi sebou mají tak, že když budou hrát 5 zápasů, tak ten Pavel 4 vyhraje, ale jednou ho ten Tregi najde prostě. No a dneska to byl ten případ, já už jsem uváděl tam v tom předešlém rozhovoru, že tady je vidět, jak ten stolní tenis je nevyzpytatelný, protože ten Tomáš Tregler včera prohrál obě dvě svá utkání a dneska byl lídr toho týmu, že dneska je vyhrál, takže každý den, když se bude hrát, tak ta utkání může dopadnout úplně jinak. Je to strašně vyrovnané a v konečném efektu se musí všechno odehrát na tom stole. Já se možná zeptám na váš zdravotní stav. Budete do Prahy? Já pevně věřím, že jo. Já jsem se dneska prostě rozmýšlel, jestli vůbec nastoupím, ale necítím ještě to rameno 100% v pořádku a vlastně jsem se obával i toho, že kdybych dneska hrál a to zranění by se mi vrátilo, tak by mě to hodilo úplně zase na začátek a mohlo by se stát i to, že bych nebyl schopen do toho třetího a čtvrtého zápasu vůbec nastoupit. Takže raději ještě teď mám, já nevím, nějakých pár dní a věřím, že mi to pomůže, že ta pauza, když ji teď prodloužím a nezatížím to rameno, tak bych měl být v Praze fit. A ten cíl pro Prahu je získat minimálně ten zápas? Já si myslím, že samozřejmě, když se budu opakovat, když prostě my budeme všichni tři v pořádku zdravotně, tak si myslím, že jsme silnější, aspoň na papíře. Jo? A taky je to pro kluky je to těžké, co budeme povídat, jako Honza včera Hrnčířík předvedl jako fantastický výkon na to, co je schopen odehrát, ale bohužel vlastně tam rozdíl je a Honza není takový plný profik, jako jsou všichni ostatní kluci. Pokud já nastoupím, tak si myslím, že ta síla toho mančaftu stoupne a navíc pro ty kluky je potom jednodušší hra, že není na ně vyvíjený takový relativně tlak, že se ty body musí uhrát oni. Co čekat od těch dvou zápasů v Praze vůbec? Bude to něco jiného, než třeba, kdybyste hráli tady doma? Samozřejmě budou mít domácí prostředí a ví se, že ta jejich herna je teda... Nebudu se ani omlouvat, ale prostě řeknu to na plnou hubu, jak se říká, jo, Lidlově. Je prostě katastrofa. To je antipropagace stolního tenisu. Je to ostuda, že tak dobrý mančaft, jako je El Niño, několikanásobný mistr České republiky, takové herně hraje. Protože já si myslím, že to je nedůstojné a samozřejmě na jednu stranu je to pro ně ohromná výhoda, protože to je domácí prostředí, ale se na mě nezlobí, jako i pro samotné diváky, když tam přijdou, tak prostě není to žádný met, jo. Tam, já nevím, jestli jste tam byli, ale co mám ještě zase zprávy, tak oni jim tam dělají ty kanceláře, údajně je to ještě rozbourané, ještě není hotové, takže
nepředpokládám, že do příštího týdne to hotové bude, jo, takže se tam vůbec jakoby, do toho prostředí netěším, ale bohužel je to holý fakt, my tam musíme ty utkání odehrát. V regulární sezóně jsme dokázali tam vyhrát, tak já doufám, že se nám podaří minimálně jedno utkání vyhrát a pokud by to mělo být 2-2, tak zase se budeme těšit tady na rozhodující utkání. Tak jo, výborně, děkuji.